Terezíně přibyly další semafory, které korigují dopravu v hlavním tahu na trase Praha-Litoměřice. Při vjezdu do Terezína ze směru od hlavního města je stav silnice 2/68 v havarijním stavu. Komunikace spravuje Ústecký kraj. Nejde navíc o jedinou lokaci, kde je doprava ve městě řízena semafory. Průjezd Terezínem je tak značně komplikovaný. Město Terezín jedná s krajským úřadem. Bylo již vyhlášeno výběrové řízení na opravu této silnice, takže já věřím tomu, že do konce roku by tahle silnice, ten úsek téhleté silnice mohl být opraven, pokud všechno půjde tak, jak by mělo být. Samozřejmě záleží to na SUSce, která vlastně spravuje tuhle silnici. A další semafory jsou u Litoměřické brány, ty jsou tam z důvodu protipovodňového opatření, které buduje město Terezín a které se v současné době dokončuje a po dohodě s realizační firmou v předběžném termínu do 31. května by tento úsek měl být opraven a semafory by z Litoměřické brány měly být pryč. Také v samotném Terezíně je stav většiny vozovek v dezolátním stavu. Město ze svého rozpočtu ovšem na opravy komunikací nemá prostředky, sází proto na dotace. V jednání byl finanční příspěvek z regionálního operačního programu Severozápad, ten je ale v současné době zastaven.